Takže vlastně ty seš tady v podstatě nařízením. Tak. Za normálních okolností sem chodí lidi, kteří sem chtějí přijít, chtějí se se mnou potkat, chtějí si zažít nějaké natáčení, chtějí být v televizi a tak dále, chtějí si sestavit svůj vlastní playlist. Těch motivací je samozřejmě celá spousta, celá řada, ale ty vlastně vůbec nevěděl, že něco takového... Já jsem neměl žádnou motivaci, nechtěl jsem se s tebou potkat, nechtěl jsem sestavit playlist, nechtěl jsem vlastně vůbec, tady jsem nechtěl být, jo, absolutně ne. A je no. To super, ano. A kdo to zavinil? No, já nevím, jestli na něho vidíme. No, tady vidíme. Za náma basák náš, Kamil Nehilč. Ten mě jsem... Nazdar, Kamile! No, ten mě jsem zrval. Protože to je tak, že jako vlastně Kamil to zařídil celý, oslovil, jestli bychom s kapelou DNA. To bylo jako, čet ten mail? No, potom až později. Až později. Když už byl vlastně jsem velmi nominován. Takový, no, jasně, to no. Byl takový velmi jako přesvědčivý. Já jsem si říkal, jako proč ne? Prostě spousta kapel hraje jako a vlastně je to taková příležitost se dostat člověku, který v té kapel hraje, tak nějaké jako zážitky a tak, to jsou jako mnohdy dost vtipné zážitky, takže to nás čeká nějaký takovýhle okamžik, jo. To tady Kuba ještě jako za něj. No nicméně, jako mezi námi, já tam teda vedle něj taky půjdu, jo, takže jako na něj taky dojde. Dobře děláš. On to ještě netuší. Dobře děláš. No a, ale on tím pádem ti zavolal a říkal, já do toho nejdu, piš tam ty. No on mi nezavolal, to nebylo ani osobní, on mi napsal takhle. Mail. On mi napsal normálně mail, já jsem měl dovolenou a přišel mi mail 6. jdeš tam a tam. A on je jako kapelník, jo, nebo? No tak jako považujeme ho za to, no. Jo, on si říká kapelník. No, asi takhle, jo. Jasně. Sliboval jsem, že se dostanu taky vedle ke Kamilovi, když to dneska tady jako celý spískal. Tak jdu na něj, ne? Dobře, je něco, tak. Počkej, je něco, na co bych se ho, na mě kouká, něco, na co bych se ho jako měl zeptat, aby ho to jako vykolejilo, je nějaká jako oblast, která... Jestli na příští hraní bude hrát, brát klapky. Bude jako, jestli bude brát klapky, jako klávesy. No, no, jasně. No, to dobrý. Se zeptej, toho nasere, toho nasere, vyloži. Jasně, dobrá, tak jdu na to. Nazdár, čau, nazdár. Tak ty jsi to celý spískal a hodil jsi to jako na Lukáše. No, tak on nejvíc ukecaný. Jo, on je z kapely nejvíc ukecaný. No, je to zpěvák, ne? No, tak jako, no, není to vždycky úplně tak, jako. Tak u nás to také, jo. To znamená, i když hrajete jako kapela, tak on uvádí písničky, mluví mezi tím. Jo, určitě. Jo. A ty hraješ na basu. Na basu, tam zádu takhle. Jo, ty jsi takový jako zádu. No, tak. Nikam se necku. Prosím, mám se ti zeptat, jestli příště vezmeš klapky. No jasně, no, nevezmu. Proto mi to dalo, jo? A co tě vykulí slzy? Teďka momentálně fakt nevím, jako to je... No nepřekej, a jako no. Je to tak, že třeba občas uvolní slzu nad knížkou, nebo u filmu, u televize? U filmu samozřejmě taky, jo. To... jo. Dělám jako, že ne, že manželka žijou vedle a já dělám jako, že se blbá brečíš. Taky to stojka, ať to zateče zpátky. No a potom samozřejmě, když mám děti, že jo, tak když se mi něco povede, tak taky to dělám takový to. Dobře jsi to udělal. Jako pyšnej tatík. No, kolik máš dětí? Určitě. Dvě. Jak jsou Luka, holku. Děti. Opravdu děti. Jo, jasně. Holce je 13, klukovi 17. No, tak to se fakt jako... Čili jakoby, a dělají ti jako radost. Jo, jo. 13, 17 je takový jako... Zatím kdy... musím zaklepat tady na dřevo, že jako jo. Jo, no, no, tak to je dobrý. No. To znamená, že takovou jako pubertou, opruzem, co si ještě neprošle, nebo už to máš za sebou? No, u těch kluků to je takový jako... Hele, já mám pozdější. Jako, no, já mám jako vlastně takže, dneska 30 let. No prostě jim jebe obom dvou. No, jasně. No, jo, že to... Někdy. Ne, fakt. A jo, dobrý. Ale jako dobrý. Jo. Plně dobrý. OK. Tak, dnešní andělská dvacítka vrcholí, čili uklízíme. Tadyhle si to odložím. Ty si to taky někam odlož, aby jsme to neschodili. Bude to držet, pokud nebudeme samozřejmě kácet stůl, což nepředpokládám. Tak. Levou nebo pravou? No pravou. Jo, tak to jo. Pravou, tak jako myslíš, že já jsem levák. Tak to jsem slabší. No právě jo, se tam. Jo, takhle. Ne, to je pořád. Pohodě, dobrý. Ještě jako soukromý dělat. Ty chodíš nějak cvičit nebo? Ne, vůbec. Tohle to mám všecko z bůčku. Jo, to je z bůčku, tak to je jako dobrý, no. Tak dobrý. Tak v sedě nebo ve stoje? V leže. V leže bych to plně. V sedě. Jak dobrá, chceš, tak levou ruku takhle na stůl. Ano. Já jsem dlouho nepákoval. Já taky jsem dlouho nepákoval, protože vlastně, no, ty naposled asi před 8 dílama.
Tak, Kamile, komu fandíš? No, abych nemusel dělat tu párku, tak... Mně. Jo. Jo. Já no, ona ani, to on už ani neví. Ne, ona ani neví, ne, to je v pořádku. Hmm. Čili, znovu zopakuju, když vyhraju já, dělá 10 kliků, když vyhraje on, tak já jdu s Kamilem do párky ještě jedný. A 10 kliků se bude natáčet? 10 kliků se bude natáčet, no. Tak to musí se všechno se musí natáčet. Hmm. Tak, 3, 2, 1, teď. Hmm. Ty vyhráš, já už to vidím. Ty vole, on má si jako kráva, mě chvilku dělal ze mě blbečka. Tak pojď, Kamile. Pojď. Vole. Tak levou. Tak pojď. A nemůžete vajíčka, jestli chcete. To si přinechám do dalšího. Sadili jsme se v opáku, tak jeden páku. Tyhle teď dvakrát prohraju. No to nevadí, tohle se to dám pryč. Tak jo, tři, to už je jenom trest pro mě, víš, čili už si mě můžeš vychutnat. 3, 2, 1, jdem. Tak on nech vyhrá. Ty vole, oni jsou ty rockeři nějaký... Krávo, já se s nima nebudu pasovat. Tak vám, chlapci, gratuluju. Děkujeme. Gratuluju, Kamile. Děkujeme. Takový byli, skoro okolností. A jsou DNA, což bylo vlastně dneska, kolik vás je v kapele 4? 5? 5. Takže 2/5 kapely DNA dneska navštívili Andělskou 20. Zahrali jsme si skvělou muziku. A takže, ať to všechno funguje, ať jste zdraví. A tak, všechno ostatní se zařídíme. A ať DNA funguje ještě dalších x let. My děkujeme. A hlavně, ať vás to baví, že to nejdůležitější. Tak v dnešní Andělské 20 s Veronikou, která přicestovala z Příkaz. Jak dlouho jsi v Praze? Z Příkazu Olomouce. Z Příkazu nebo z Příkaze nebo z Příkazu? Příkaz, jak se to jmenuje? Příkazy? Příkazy. Příkazy. Tak z Příkaz. Z Příkaz. Z Příkaz docestovala před 3 měsíci? Asi ano. Tak nějak. Já jsem tady dojížděla vlastně za přítelem nějak od podzimu. Prosím tě, jenom tak jako, já jsem tady dojížděla. Všichni v tu ránu budou vědět, že jsi z Moravy. Jestli to jako nevadí nebo vadí. Chceš se toho jako zbavit, anebo ne? Protože jinak bys musela říct, já jsem přijela sem. Jo, tak já jsem přijela sem. Tak, já jsem, víš, jako přijela sem. Sem, to je taková blbina, ale jak řekneš, přijela jsem tady, tak to je jasný. Že to se neříká v Čechách. Jo, aha, tak... ne, ale to je jedno, to je jako... Tak, to přijela jsem tady, no tak si přijela tady. Tak, to jsme už věděli za přítelem. Furt to funguje, jste furt s přítelem. Jako... Jo, jasně. A co děláš teďko? Teďka prodávám v Elektru. Jako, i když jsem tu práci nikdy nedělala, tak se učím veškerou elektroniku, hlavně televize, mobily. A co jsi jako dělala předtím? Předtím jsem vyráběla elektromotory. Ty jsi vyráběla? Jo, já jsem jako hrdek vládala žena. Měděné cívky do statoru. Nekecej. Nekecám. Jak jsou ty větrné elektrárny do větrných elektráren. No to nejsou malé cívky, ne? To jsou velké cívky. Jako. To je jako fyzicky náročná práce, není? Tak na ruce ano. To je tak jako... Jsi hrdek žena. Jako. Tak mám 200-kilovou motorku, tak musí být hrdek žena. Ty máš 200-kilovou no, motorku? Techničáku mám 195 kilo. A když naložím ostatní věci, tak... Ty jsi jako motorkář. Já jsem motorkářka. Motorkářka. Jako, no, motorkářka. Promiň, genderově správně, motorkářka. Počkej, no a přítel taky? Přítel není motorkář, ale to nevadí. Ne? Hmm. Takže ty vozíš jeho, když jezdíš, nebo on s tebou nejezdí? Tak zatím ho nevozím. Jako v Praze jsem zatím jela, já jsem, než jsem si dovezla motorku, vlastně jelikož jsem tady teprve 4 roku, motorka byla doma zazimovaná a jak jsme přivezli motorku, tak jsem jednou vyjela na Ameriku. Jsme tady byli jenom na Americe. Jo. Přítel s autem a já jsem jela za ním. Počkej, on přítel s autem, jakože s tebou nechce jezdit, nebo? No, jednak se, no ne, že by nechtěl jezdit, ale já taky nejsem zvyklá nikoho jezdit, protože vozit. Když si rozbiju čumák, tak ať si ho rozbiju sama, ne, ať rozbiju ještě někomu jinému. Jo, takhle. Co jsi řekla diplomaticky, řekl bych. Komu fandíte, kluci? Samozřejmě Verče, že jo? Tak je to jednak jedný, jo? Jsou tam 2 syrový a 2 natvrdo. Viděl jsem ty ruce. Jak to udělat teda? Ne, nic, jako... Hele, ty to máš označený. Ne. Co mám označený? Nemám to označený. Tady tečka. Kde je tečka? Tady.
Ale není tady žádná tečka, já nevím o žádný tečce, jako, no tak jí takhle vzkáz... To je hovinko od slipky. Ale no asi hovinko od slipky. Tak, je to jednoduchý, jsou dvě natvrdo a dvě jsou syrový, to znamená jedno si vem, máš právo první volby. Můžeš to nějak ošahat? Ne, to už by bylo jako moc. Prostě aha, si ho vem do ruky a nesmíš s ním ani točit, to se pozná samozřejmě, tak každý blbo jako ví, že prostě... To by bylo nespravedlivý. Tak to je vlastně no, to je pravda. Já to nevím, mě to dali, já to fakt nevím. Jo? Přísahám, nikdy jsem nefixoval. Fakt přísahá, jo? Přísahám na cokoliv budeš chtít, fakt nevím, nevím. Je to hra. Ty ale ne. Normálně bych řekl, chceš pěstí, ale to... Já mu věřím teďka, to dnes, já mu věřím. Dneska, to, dneska si to jako nechám, odpustím. Ne, já mu věřím. Tak pojď, vem jedno, já vezmu jen taky jedno. Můžeš se jen tak prohlídnout? Můžeš si ho prohlídnout, no. A to už zase špekuluješ moc, teď je to jako, je to hra, pojď, vem si jedno. Pojď, jem si jedno, no jako, pojď, vem si jedno, já si vezmu jedno. Je to jako, tak pojď, navzájem, navzájem, raz, dva, tři, teď. Ano. No ještě ne, ještě, ještě, ne, právě. Ještě jsou tady dvě. Tak teď já. Raz, dva, tři, teď. To je dobré na básky. To je žlouteček. Žlouteček. Nejzdravější je tady žloutek. Jo, nejzdravější, jasně, to víš, jo. No, jasně. No já ještě jako... To bude zítra trvalá. To bude zítra trvalá. Naposled, co si pamatuju, co jsi mi říkal, a zase jsem si to připomněl v mailu, ty jsi mi psal, tak je, že jsi, jsi mi říkal zootechnik? Zootechnik. Zootechnik? Zootechnik. A ty jsi měl ještě jako, že speciální jako druh, co jsi studoval? Speciální druh jsem neměl, tam bylo všechny hospodářské zvířata. Ale určitě si dobře pamatuješ takový to strkání kravám ruce do zadku, to jako byla specialita, na kterou jsem měl kurz. Inseminátor. Inseminátor samozřejmě, inseminační kurz, takže tím jsem prošel. Či to jsi absolvoval? To jsem absolvoval. Ve zdraví jsi to absolvoval? Ve zdraví, krávy taky ve zdraví. Bohužel už se na ní nemůžu podívat, už tu mezi náma bohužel nejsou. Ale posloužili jako učební pomůcka. Jsem tě, jednou jsem jednoho inseminátora potkal, skoro okolností přes Andělskou 20 teda. A ten vyprávěl neuvěřitelný historky, že když se to dobře povede, takže údajně ta kráva si tě pamatuje. Jo. To jsi zažil? To jsem nezažil. Protože jsi měl vlastně jenom kurz. Tolik krav nebylo. Bys to mohl jako, že bys přišel na podruhý a už se kráva nastavovala jakože... To asi ne, ale ne tak zvířata, že jo, myslej. Zvířata myslej, proč by se tě nemohla pamatovat, když jsi to dobře udělal. Když jsi dobře udělal. A ten kurz trval jak dlouho, nebo co to znamená, když se řekne kurz inseminace? Jako kurz inseminace, měl jsem ho od školy, že jo, zemědělku jsem studoval a trval vlastně týden. A bylo to vlastně týden od rána do večera, prostě furt, jedna kráva za druhou. Do sebe. No, nejenom to, že jo, tam do sebe prostě spát anatomii, fyziologii, byl pak prostě tady ty praktické věci, nejenom jakoby samotnou inseminaci, ale vyšetření a tak dále a tak dále. Ono se to zdá lehký, ale lehký to není. No to si myslím. Jako. A musíš na to mít žaludek. Cože na to musíš mít? Žaludek. No to jo. No tak si představte jako krávu, že jo, to je poměrně jako velký zvíře. No. Když jí musíte strčit ruku do prdele, tak to je jako poměrně slušná práce. Ono to jako... Ono občas něco jako vyletí, že jo? Musíš to nejdřív vyhrabat. Nejdřív vyhrábnout a pak cítíš tlak, já. Teplo a stejně se něco proti té ruce hejbe. No jasně. Víme, co to je. Je to krásný. No tak to si můžete představovat. Ty vole, to je mazec. Jako, jenom ta představivost je strašlivá. Je. Když vyhraju, tak vy zařídíš... Filetu lososa? Yes. OK. Yes? OK. A když prohraju, no, tak to si musíš vymyslet. Tak já nevím, ty. Tak něco řekni, co musím udělat. No já fakt nevím. Tak mi dáš cigáro, protože jsem se zapomněl v autě, hele. Ty vole, to je dobrá sázka. A bukuje se mi auto nebo tohle. To je dobrá sázka. To auto, a s autem už nic nezařizuju. To je jako výborný. Tak bacha, teď hraju strašně důležitou hru, ty vole. Nerušte. Vole. Skoro gitara. Skoro, ty vole. No jo, no.
Druhá kytara. Dobrý. Tři. Nesměj se mi, kreténe. Teď jsem zvědavý na tebe. Jedním horem může vyhrát. No, běž do prdele. Aby ti to nebylo líto. Dobře, ne, tak si... tu poslední nepočítám. Vy toho nechte. Já ti gratuluju. Děkuji ti. Já musím vymyslet nějaký nový hry, ve které bych vyhrával. Tyvo, protože tohle už je fakt... tohle už je fakt trapný. Já mám obchůdek s potravinama. Máš obchůdek s potravinama? Ano, tam jsou a to máš jako, počkej, no ale když jsi sem přišla, měla jsi nějaký kamarády teda nebo známý, kteří jsem pozvali, no ale musela se nějak začít jako živit, nebo to tak jsem začala přesně dělat tu práci, kterou tady dělám, ale tenkrát jsem byla jenom prodavačka u obchodu od mojich kamaráda. Tak. Aha. A časem jsem si pak otevřila svůj obchůdek. A to je takový malinký obchůdek na Smíchově, prodávám normální potraviny, ale mezi ostatním i balkánské speciality. Jak to je ajvar a takové, to určitě znáte, ne? No jasně, to znamená, pokud někdo by chtěl jako opravdu, jakože spolehlivě dobrý balkánský jako specialitky, tak za tebou. Tak určitě. A kde to je? Halečkova 93, je to jenom dvě zastávky od Andila. Krásně. Jako to je takzvaně povolená tady reklama, že když už tady Aida je, ne, a když zjistili jsme, že ho prodává potraviny, tak jako musí vědět, který. A ještě zvlášť, když to je takhle jako speciální záležitost. Ano, tak, mám takové dobré. Ale ještě mi řekni prostě jednu věc, což já myslím, že to je celoživotní jako mýtus tady v České republice, balkánský sejr. To je blbina. Balkánský sýr, tak on je spíš aj, dobře, on ne, je u nás, se jmenuje, on je, u nás ano, balkánský sýr. No, u nás aj, je to no, balkánský. To i Bulhari taky prodávají, no, jako, a i u nás je, ne, to je no, to počkej, celý no, ale jako, ale do salátu dáváš co za sýr? Ano, zeleninový. Balkánský sýr. No počkej, aj... tomu, ale vy tomu říkáte taky balkánský sýr. Ne. No právě. Dobře, i feta, jak jsme mi to říkali, ne, říkali jsme balkánský, no máte pravdu, no, ne? Ano, to... No, jako, protože jako já myslím, že jako, že jako v český hospodě se pod pojem balkánský sýr vejde ledascos, jako. No to je. Ale do správního jako balkánského salátu zeleninového, když tam prostě dáš čerstvou zeleninu, tak, ano, tak, ano. Tak když ty děláš jako salát feta, dobrý... myslím, že u nás mi fet dalo. Vaříš? A ráda. Ráda. Teď se dozvíme něco o balkánské kuchyni. A. Co vaříš nejradši? Co čevapčiči? To čevapčiči? Už ty znáte, ne? Počkej, ano. No a správný čevapčiči je teda mletý maso. Mletý nejlepší by bylo mix hovězí a jahněčí. Mix hovězího a jahněčího. A co do toho dáváš? Tak do toho se dá trošku... Do čevapčiča se dá jedno trošku česnaku. Aha. A pak nějaký koření a bylinky. No ale to no jako aha, nějaký koření a bylinky, ale to je klíčový. A to musíte přijít do obchodu. A já vám dám recept, to tak jo, nejde. Jo, jasně, no. dobře. A tak... k tomu ajvar, ne? Ten, který prodáváme. Ano, jasně. Ano, a ten tak máme zgrilované zeleniny. Jasně, opravdu... dobře. Tak to je jako čevapčiči. A teď mi ještě řekni teda, a správnej jako salát, když uděláš dobrý jako salát zeleninový. Tak co tam dáváš? Jakoby myslím ty přísady, tak jako co tam se vejde, jako, tak tam se dá paprika, rajčata, zelenina. A jako přísady? A já jako mám nejradši dát trošku olivového oleje a třeba octu a soli. Ale jinak ano, můžete dát feta sýr třeba nebo... Feta sýr. To, jako, to je ono. Nebo balkánský. Tak dáme balkánský. Jdete do supermarketu a tam je cedule balkánský sýr. Tak, si, jako, tak můžete jako doufat, že to bude jako dobrý, no.